Čaj, bábovky z domácích vajec a cukru, mléko či sýry od místních farmářů. Takové dobroty posnídali tisíce lidí, kteří se na více než 150 místech napříč celou republikou sešli na férovém pikniku. Hradec Králové tuto akci podpořil piknikem v Jiráskových sadech. Smyslem tohohle happeningu, vlastně pikniku, je upozornit na fair trade. Jedná se vlastně o způsob obchodu, který zaručuje pěstitelům ze zemí globálního jihu, řekněme, to znamená rozvojových zemí, důstojnou práci, aby podmínky, za kterých pracují, nebyly pro ně ohrožující na zdraví. Dnešní téma je za férové banány a když si vezmete, jakým způsobem se pěstují banány na světě a kolik z toho mají vlastně ti lidé, kteří pracují na těch plantážích, tak uvidíte, že vlastně ta část té cifry, která se za to vlastně utrží, je minimální. Férová snídaně je příjemnou akcí, která propojuje v daném místě lidi, kteří přemýšlí o dopadech svého spotřebního chování. Na piknik dorazili ve východočeské metropoli desítky lidí. Jsme úplně poprvé na této akci a rozdělili jsme si role, co kdo přinese, takže já jsem byl zodpovědný za kávu, takže já mám na starosti kávu, máme etiopskou asi a kapučíno a zbytek nevím, co mají, něco pekli, takže asi se nebudeme nudit a máme slackline, abychom se u toho mohli provětrat. Akce se konala tradičně na Světový den pro Fair Trade, který připadá na 2. květnovou sobotu.